Ahoj lidi, zdraví vás opět Bali a vítám vás u 7. dílu mého let's playe z hry Minecraft. Dnešním cílem je... Dnešním cílem je... Jo, to jsme vlastně udělali, že jsme rozšířili tu farmu. A? Tak to je fail. To jsem se zase nepřipravoval. Nicméně to nám ulehčilo práci a my teda se půjdeme podívat zase do nějakého dungeonu. Jinak byl jsem se tu zase proletět po mapě a opravdu byl jsem ještě dál, byl jsem 2500 kostek odsud od baráku. A opravdu tu není žádná vesnice. A nevím jako co to má znamenat za podraz. Koukal jsem se. Normálně máme nastavený generování vesnic. Koukal jsem se do prvního dílu. Takže jako nevím co to. Nicméně. Dneska je tuším. 1.30, ano. Takže zítra. Jo, jestli to teda. No, zítra. Dneska je 1.30, takže zítra. By měl vyjít Minecraft 1.3. Takže bych asi načnul nový díl. A hele, Creeper. Začnul bych nový díl, novou sérii Let's Playů. S tím, že budeme hrát teda na 1, 2, 3. Oh. Tak si pro mě pojď. Tady mám pár šípů. Si dáme souboj lukostřelecký, co? Hoho. Je další. A yes. Killnul jsem ho. Ale železo. Ale nemám žádné točky, mám tady ještě dvě. To je jak jsme, od té doby, co jsme gebli, tak jsme si žádné torčky nedělali. Oh! Fuck! Sakra pes. Tak teď jsem se ale k tyho slušně. Fú. Ještě, že jsem ho stačil od sebe odpálit. Parkant jeden. Ještě, že jsem ho od sebe boxnul. Fú. Se ještě kouknem dál takhle tady. A je stejně nic, není jenom uhlí. Tak jdeme zase zpátky. Skočíme si domů udělat nějaký torčky a vypravíme se sem znova. Já nevím, odkud jsem skákal. Nevím, odkud jsem skákal, no, takže tady budu chvilku bloudit. Kurva, proč si mě všímají vždycky jenom creepři? Si mě nikdy nemůžeš všimnout něco jiného. No. A, železo.
To si ze mě ale už fakt děláte prdel, ne? No. Kurňa, kudy vede cesta ven? Ne, na tudy asi ne. No, nicméně. Já to teďka střihnu. Až najdu cestu ven, tak se vám zase přihlásím. Že tady budu bloudit asi ještě dlouho. Takže... střih. Takže já jsem našel cestu z tohohle pekla. Ne, nebyl jsem nedru, ale... těch creeperů tam bylo požehnaně. Takže my si vyrobíme torčky. Možná by bylo dobrý i nějaký jídlo. Kolik máme uhlí? 23. Tak si odklikáme 23 styků. Tak. Ježiš, já už myslím, že mi u dveří stojí creeper. To by mě hodně naštvalo vzhledem k tomu, že jsem je nechal otevřený. Jsem docela blízko něho. Tak. Máme sták a skoro půlku. Tak, ono už zapadá slunce. A ještě nemůžeme spát. Jo. Když to ještě uložíme, přineseme víc. Jo, tady máme gunpowder, sugarcane taky můžeme tady nechat. Tak, vyspinkáme se. No. Jdeme, bohužel, zabíjet. Můžeme zabít. Kolik tu máme kráv? 4, takže můžeme zabít 2 krávy. Je mi to líto, holky, ale jídlo je potřeba. A můžeme zabít jedno prase. Tak ty tam nějak koukáš, tam nedal jídlo. Tak jo. Nicméně máme teda 2 stejky. Ještě si tady nabereme nějakou tu nějaký to obilí. Máme 5. Tak, já tady mám kost. Tak to přidělám na bone mealy. Oh gosh. Tak. Jenom takhle jedno. To mi bohatě stačí. Takže jsem to potřeboval zarovnat na 2 chlavy. 2 zbylý bone mealy si schovám. Když. Já to dám i na ty ostatní a pak s těma dvouma rozmnožím jedno zvíře. Tak. Šup. Takhle. Takhle. Máme teda 8. Si tady 2 oddělíme. Já bych byl tak šikovný, že bych jim dal i víc. Tak, no ne, ne, ještě vydržte. A potřebuji rozmnožit prasata. Jedno. Sakra, že já jsem netrefil prase. No já jsem trefil nějakou ovci. Ach jo. Te. Já jsem tak šikovnej, že bych jim
To je celý. Tak. My si vyrobíme teda chleby. Tak. A vezmeme teda i to železo, dvě uhlí, ne styky, ale uhlí, kde mám uhlí. A jsem vyplácel všechno uhlí, jo. A jsem hledal všechno na torčky. Tak přepálíme dřevo. Vezmeme dvě dřeva. To jsem zrovna jakože nechtěl, já jsem chtěl tady maso. Asi už nebude stačit, že? Teď to si uložíme zase zpátky. Nemáme jednu kůži, no, nevím, čemu nám bude, ale dobrá. Tak, a půjdeme zpátky do toho dungeonu, teda do té jeskyně. Kde je ten vchod? Tamhle. Jsem bych taky mohl dát trošku. Tak my se vydáme tímhle tím směrem, tady je nějaká tma. Jo, a už točka je. Jo, to se vlastně se skakuje dolů. Tam jsme taky byli. Tak my půjdeme tudy. My se předpokládám vracíme, jo. Se vracíme. Jdeme tudy. Jo, já mám asi zapnutý, jo, mám. Já jsem teď třeba se dostat ven. Aha, tak tam nejdu. Je voda. No tady je konec, tak to jsme teda doprozkoumali. Tak musíme najít další cestu. Další temnou díru. Tak půjdeme tady do toho. Ale to je jenom tady na... Au, bolelo, mamle už chodí skeletoni. Tam byl Iron. Hele, Enderman.
To je paráda. Au, to jsem si vzal asi trošku krutej chleba. Oh shit. Tak to je dobrý. Takže já udělám střih a skočím si pro ty věci. Takže věci jsem si našel. A než jsme chcípli, tak jsme zabili toho Endermana. A já ještě podívám tady Iron. A ten Parchant, jeden z těch dvou Parchantů, nám dropli Enderperlu. Tak, já teďka zapnu zase teda moby. A půjdeme teda prozkoumávat dál, abych to vzal tudy. Ale, tak to vezmeme tudy. Budeme tady zase prozkoumávat. Já je to čistý. Ne. Wow. Tak tady na mě byl někdo moc hodnej. 4 dia. Wow. Já se podívám, jestli jich tu teda ještě není víc. Yes. Tak to byla odměna za to, že tu nemáme vesnice. Odměna za to, že jsme tu tak bouchali. Yes. Tady to můžeme ucpat. Tady stejně už nic není. Tady to taky ucpem. Tak to je paráda. Máme dia. A tady redstone. No krása. Tak to se mi líbí. A nebo jo. Máme diamondy, máme diamondy, máme diamondy, máme diamondy. To jsem musel trošku vyventilovat tu radost. Tak. Půjdeme tamhle. Když je to tady jenom takhle, tak tu dáme aspoň torčku, aby se tu nikdo nespawnul. Tyjo, tamhle je zlato. Tamhle iron, tady je láva. Doufám, že mě tady nikdo nesmete. Tak do té lávy to bych nerad. To je u sebe nemám kyblík vody.
No vidím lapis, redstone, je tu všechno. Je tu všechno od špendlíku po lokomotivu. No, jsem zrovna chytil lak. Není tady to zlato, ne, to je iron. A tady je redstone, to se vytěžíme. A je uhlí. Synetka. Se jenom takhle podívám, protože nemám tady kyblík vody. Tak. Teďka tady s těma diama se mi moc operovat nechce. Takže já zase najdu cestu ven, přihlásím se, až ji budu mít. Takže poslední vstup, to je teďka, už to ukončíme. A to se má, uložíme si nejen tady enderpearlu, nejen redstone, ne tady iron ore, ale hlavně dia. Tak. Máme diamanty, můžeme být šťastný, můžeme pařit, ala, tak. Tak, takže tady skončíme díl, kde už jsme to udělali docela hodně. Já vám děkuji za shlídnutí. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud u mě nemáte odběr, tak vlevo nahoře je tlačítko přihlásit se k odběru. Lajkněte moji stránku na Facebooku. Followujte mě na Twitteru. Pokud máte nějaké otázky, tak mi je napište na mail. Všechno budete mít v popisku. A já se s váma loučím. Ahoj.